já vás vítám u nového dílu YouCastu. YouCast je podcast vytvořený budoucí učitelkou. Já jsem Terka, studuju učitelství pro první stupeň a být učitelkou je mým snem. Ještě než začneme, tak vám chci opět moc poděkovat za každou podporu, moc si toho vážím. Pokud i tobě můj podcast pomohl, budu moc ráda, když dáš odběr, klikneš na tlačítko lajku, napíšeš koment nebo třeba sdílíš video mezi své kamarády, protože tohle všechno mi hrozně moc pomůže v tom, aby se můj podcast rozšířil mezi více lidí a mohl tak pomáhat i dál. No a my už skoro jdeme na to, jenom bych teda chtěla říct, že tenhle díl je takový speciálnější, i když informační linii samozřejmě nestrácí. Je to v podstatě to samé jako vždycky, akorát tentokrát to bude díl takzvaně na přání, ale myslím si, že pomůže i vám, protože samozřejmě si tuhle knížku mohl zapsat i někdo jiný. Tentokrát to ale spojíme i s nějakými drobnějšími informacemi o autorovi, abych nemusela dělat další video speciálně o autorovi, protože zanedlouho budu dělat samozřejmě další díl, protože ten sledující si napsal víc těch knih a my teda můžeme jít konečně na to. Jak už jste z názvu videa poznali, tak dnes se budeme bavit o knize, která je velice známá a která je dokonce velice dobře sfilmovaná a já ten film osobně miluju a doporučuji. Je to hodně, bych řekla, podobný jako knížka. A je to tedy kniha Účastníci zájezdu od autora Michala Vývega a my teď začneme. Začneme tedy vlastně tím, že dílo se odehrává v Praze a později se tedy odehrává na italském pobřeží Jadranu. Obsah, který bych tedy tak nějak krátce shrnula, tak spisovatel Max chce napsat román, který se tedy odehrává na turistickém zájezdu. Nezvyklé prostředí a vztahy různých lidí, kteří jsou dočasně nuceni pobývat společně na jednom místě. To je přeci úžasná látka pro zajímavý příběh. Aby načerpal inspiraci, vydal se na obyčejný autokarový zájezd do Itálie k pobřeží Jadranu. Dále tady máme další účastníky a to je 30letá svobodná Jolana, která zájezd koupila jako dárek svým rodičům, mladý poslanec Hynek s manželkou Zuzanou a synem Jakubem, kamarádky Denisa a Irma, rádoby intelektuální studentky filozofické fakulty, pár homosexuálů Ignác a Oskar, 2 důchodkyně, tedy autoritativní Helga a poněkud senilní Charlotta, dále ukrajinský dělník Oleg a tajemná dvojice pan Petresku a paní Košťálová, která sice cestuje společně, ale nikdo o ní nic neví. Zájezdu velí krásná mladá aktivní průvodkyně přezdívaná Pamela, která je plná entuziasmu. Jak se v zápětí ukáže, je také poměrně hloupá a naivní, ale bohužel si to neuvědomuje. Píše příšerné pohádky, které dala odborně posoudit panu spisovateli Maxovi. Jinak tohle je tedy drobná odchylka, protože ve filmu on je zpěvák a ona se právě snaží skládat písničky, ale samozřejmě jako i tam mluví o nějakých pohádkách, ale tohle je taková odchylka, že on tam je vlastně slavný zpěvák a ona tam taky zpívá kytaru a ukazuje mu svoji písničku ve filmu. Maxovi se tedy krásná průvodkyně líbila a tak její tvorbu příliš nekritizoval. To ale neměl dělat. Pamela povzbuzená chválou pohádky s železnou pravidelností účastníkům předčítala. Každý z účastníků má nějaký osobní problém a Max si ho v duchu rozvíjí a připravuje pro svůj román. Hynek se Zuzanou řeší manželskou krizi. Jolanin otec byl pár let před důchodem propuštěn z práce svým bývalým kamarádem, kterému pomohl k místu ředitele. Malý Jakub si o sobě myslí, že je homosexuál. Charlotta chce v Itálii navštívit místo, kde se poprvé setkala se svým manželem a tak dále. Příběhy jednotlivých účastníků zájezdu postupně gradují a v závěru se buď vyřeší nebo vyšumí do ztracena. Hynek se zblížil s Denisou, ale manželka jeho nevěru odhalila a rozhodla se, že zažádá o rozvod. Jolana se zamilovala do Ukrajince Olega a chtěla si ho vzít. Jolanina matka sepsala pro Maxe příběh svého manžela a nabídla mu ho jako námět na román. No a teď trošku podrobněji postavy. Tedy Max má dobrý pozorovací talent, velkou fantazii. Je to komerčně úspěšný spisovatel, ale kritici na jeho tvorbě nenechají nic suchou. Rozhodně to není žádný svatoušek. Pamela je krásná, sexy dívka, ale velmi hloupá a naivní.
uvnitř je dětská, nedospělá. Má téměř neustále dobrou náladu, snaží se vyhovět všem účastníkům. Oskar a Ignác. To jsou dva homosexuálové, přátelští, chtěli by adoptovat dítě. Jolana, 30 let, svobodná, inteligentní, sebeironická. Chtěla by Maxe, ale nakonec se zblíží s Olegem. Denisa a Irma. Dvě mladé, inteligentní studentky, které vyhledávají flirt. No a jazyk, zde je to tedy psáno v R-formě. Vývek se nevyhýbá erotice a vulgárním slovům. Především soustředěno na vnitřní život lidí. Je to prokládáno citáty, příběhy z blízké minulosti některých postav, někdy se román mění i ve scénář. Žánr je pak humoristický román, druh je epika. No a kompozice. Je to tedy román a má 3 části. Cesta do letoviska, pobyt v letovisku a cesta z letoviska. Celá kniha, celý děj je vyprávěn chronologicky, to znamená, že jde postupně za sebou. Hlavní myšlenka je tedy typický zájezd Čechů, že jo, tak to známe všichni, ponožky v sandálech a tak dále, řízky, že jo, to přesně tam všechno ukázaný, hlavně teda ve filmu tam je to pedokonalý teda. No a Vývek chtěl udělat trochu rozruch a napsat něco jiného, krom velmi otevřeného a humoristického románu jsou v něm i psychologické prvky, citáty. Vývek vlastně tímhle chtěl tak trochu i ukázat, že každý účastník má nějaký problém a že každý člověk má prostě nějaký problém. A určitě to není tak, že jsou všichni bezstarostní, tak to prostě není. Literárně historický kontext. Jedná se o dílo druhé poloviny 20. století, kdy většina knih byla přijata bez větších problémů. No a teď bychom si tedy mohli říct něco málo o autorovi, tedy Michalu Vývekovi. Michal Vývek se narodil 31. března 1962 v Praze. Je to český spisovatel a publicista, vystudoval Filozofickou fakultu Karlovy univerzity a na začátku studia publikoval povídky v Mladé frontě. Je to držitel ceny Jiřího Ortena, což je české literární ocenění. Další díla, například Báječná léta pod psa, což je satiricky laděná rodinná kronika zachycující totální režim. Dále Výchova dívek v Čechách. No a když se tedy podíváme na literární kontext, což byla tedy proza 90. let, tak po listopadu 1989 přehrada mezi 3 komunikačními okruhy padla, témata aktuální za totality se rozplynula. V první polovině 90. let se vrací zakázaní autoři a objevují se mladí autoři. No a já myslím, že tohle by asi k tomuhle dílu mohlo dneska stačit. Já jsem to nahrála teď vlastně v přestávkách u učení, protože už mi to lezlo na mozek. Teď to vypnu a jdu se zase učit. Každopádně chci všem popřát hodně štěstí a ať se vám cokoliv povede, ať už to je maturita, anebo třeba přijímačky na vysokou, protože ty teprve budou. Mějte se hezky a my se uvidíme už brzo. Tak zatím čus.